řadu celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image. Jo, bar je dobrý, to je pěkné, posazení též, lampičky, dobré, jo, bude pěkný díl, jo. Zdur, děcka, tuž vás zase po týdnu zdraví rodiček a dneska vás, kurde, vemu do také fajné restaurace, která se jmenuje Retro, jo, však uvidíš, a i dobře tu vaří. No ale co nás dneska čeká, jo, normálně máme natočeného klusa, děcka, on se normálně dal na filozofování, asi přestane zpívat písničky, asi přestane zpívat vtipné písničky, uvidíme. A máme tež aj Terezu Chlebovskou, která se chystá do Las Vegas. A ještě vám aj ukážu, co se normálně dostal na Miku. Kulaša, taky fajný dárek, vidíš to? No, bude toho strašně moc, takže zrobte si pohodličko a na první reportáž se pojďme podívat za takýma synkama, co si nechali celý listopad růstého bíbra, jo? A teďka včel v prosincu jim to oholí. Takže jdeme se podívat na nejkrásnějšího kníra v republice. Listopad byl měsícem kníračů a naše celebrity houfně podporovali Movember, což je zviditelnění rakoviny prostaty. Jen na závěrečném ceremoniálu kníry malinko scházeli. Bohužel, nebo bohu dík, nevím, v pondělí jsem se nechal slavnostně oholit, aby byl využit můj knír ke dražbě a výtěžek půjde na konto Movembru. Takže jsem tady dneska bez kníru, připadám si trošku méně cenej, ale snad mi to odpustí tady přítomní. Mě opravdu roste dost nehezký knír, který je takový ten řídkej, blondětej, bez espritu, bez vášně. Takže celkem chápu svoji přítelkyni, že ty se to moc nelíbí. To se mi stalo, že jsem si třeba dal v 11:30 polívku s písmenkama a podíval jsem se v 9 večer do zrcadla a měl jsem tady Ačko z těstovin. Tak jsem si řekl, že budu úspornej, co se týče kníru. Tak ten knír úplně nemusím, ale kdybych měla přítele, tak to ten měsíc přetrpím. U nás máme velice blízko takový potravinový obchod, kde paní s knírem sedí a já na to moc nejsem upřímně. Proslulý knír, jak dnes už víme, vítězným nejhezčím knírem se stal ten od Jakuba Koháka. To ale ostatně tušili všichni předem. Podle mě Jakub Koháka, já jak znám, zaprvé Kohák je mimořádně soutěživý typ, takže já bych mu přál, aby to konečně vyhrál. Minulý rok to byl Orion. Letos vyhraje ten nejlepší chlap ze všech, co jsme tady, nejenom v tom podniku, ale i v republice. Dokonce se nebojím říct i v Evropě, takže bych měl asi vyhrát já. Myšlenka Movembru se šíří knírem a dělá z nás lepší lidi. A někomu to může přijít i sexy. Já mám nabídky a lákání k sexu, ať mám fousy nebo ne, úplně stejný. On má teda celý vousy, nemá jenom knírka. A řekla jsem mu, že ho zabiju v případě, že si to, ať si to klidně nechá, takhle celkově zarostlý, ale on s tím knírkem nevypadá úplně tak sexy, jak bych si ho chtěla představit. No, viděl jsi, kurde, ty kníry normálně, ale Kohák jako hodně dobré, ale zajímavé, rozumíš, mě vůbec nikdo nezavolal a dívej, já jsem tak debil, dal celé dolů, bo co, tam už se mi normálně v tom honili, kurde, veverky, jsem to musel dát dolů, no, jsem se tež mohl zúčastnit, ale co, rodičkovi nikdo nezavolal, no, ale pojďme dál, děcka, co tam máme dál, jo, teďka vás včel vememe za takovou babu krásnu, bývalou ženu tého
Gól! Ne Jagra, ale šlegrovka, rozumíš? Normálně šlegrovka nás vzala na koníčka. Myslím na koníčka, ty prase. Normálně na koně, chápeš to? Na výšku, no. A vzala si k tomu i takého synka šikovného, já mu říkám český dinosaurus, jo. Ten, jak on se jmenuje, kurde, Vojnar, jo. Bo on má také čiro, normálně to se podle mě nosilo jenom v pravěku, no. Tak se na to podívejte, jak šlegrovka jezdí na koni. A já si zatím tu v té fajné restauraci, co si vyberu na žradilko. Jerej. Ne, palačinky nechci. Maso chci. Kolonce zaměstnání napsáno profesionální manželka. Ale uživit se po těžkém rozchodu s bývalým profesionálním hokejistou jí dělá pořád problém. Zkusila to i jako modelka. Jako modelka se vůbec si nepřipadám ani nejsem, takže pro mě je to vlastně taková zkušenost. Nemám na to věk a ani postavu, ani nic. Přesto nabídku neodmítla a ukázala se i jinak než na večírcích nebo ubrečená v kavárně těsně po dalším rozvodovém stání. Ale kamarádku Renatu měla opět sebou a nejen jí. Tak fotila jsem s Petrem Vojnarem a s klukama kajakářema, s olympionikama, co přivezli zlatý medaile nebo bronzový medaile. Všeobecný přehled nepatří mezi Katčiny silné stránky, ale s koňmi naštěstí zkušenost má. Jezdívala jsem jako malá a potom vlastně jsme jezdívali v Kanadě, jsme jezdili do hor na koních, takže jsem jezdila dost často, ale vlastně co jsem malá narodila, tak nebyl čas vůbec. Ale o dítěti dneska řeč nebude, zase. Akorát mě mrzí, že vlastně tady se mnou nemohla být dneska dcera. Česinka si myslím, že se na tuhletu dráhu i částečně asi vydá. Dráha modelky není nic jednoduchého. Některé pózy nebo výrazy můžou z image přerůst do lidové slovesnosti. Co se snažil předat Krávě i Petr Vojnar? Prosím tě, uděláme to takhle. Musíš se jako tváři, takhle, hele, asi takhle. Jako Agáta, hele, sleduj. Sleduj mě. Jo, musíš se zatvářit jako Agáta. Jo, Agáto. A jeho škola měla smysl. Takhle, abych řekl upřímně, já už jsem fotil s více krávama, ale poprvé jsem teda fotím se čtyřnohou, ale byla nejlepší, byla úžasná. Ona má naprosto famózní jako, to je přesně ono, to je ten pohled, geniální. Jo. Ona se umí podívat do kamery, prostě jak, nebo do fotíku jako profesionálka. Geniální, úžasný. A aby nevznikly drby, otázka nutná na závěr. Petr říkal krávě Agáto. Plyne z toho, že je Agáta kráva? Ne, já jsem neřekl. Agáta říkal, ať se tváří jako Agáta, ať udělá duck face. Jo, musí se zatvářit jako Agáta. Jo, Agáto. Agáta je super holka, jim mám rád. Čumíte na celebrity a za chvíli přijde taká krásná čišnice, jo? A už je tu. Dobrý den. Jste Natálka, že? Jsem Ruda. Těší mě taky. Prosím vás, já jsem si vybral, Natálko, já si dám tuto fajné maso, které se jmenuje filet mignon s bramborovým pyré a glazovanýma šampionama portobello. Je to dobré? Jo? A prosím vás, je to potřeba trošku více připect, jo? Aby tam nebyla ta, jak z tohoto teče ta krev, jo? Dobře. Tak jo, tak děkuju. Jo, já vám to můžu dát. Shledanou. No dobré. A to jsme si objednali papaničko a teďka bacha, jo? Normálně, dívej, co jsem dostal na Mikuláša. Jakýsi tablet, jo? Normálně, dívej. To můžeš mít jako čišník, jo? Když se učíš na čišníka, jo? A nebo normálně, když tě stará štve, tak ono má přes prdel. Jo? Tím pěkně, co? Jebneš, no. Tak čum na to normálně, dívej. A je to aj dolby, chápeš to? To můžeš mít v tom aj muziku. No. A tak já se jdu podívat, co na tým internetu píšou, jo? Celebrity, čum na to. Kaja God ještě 14 dní po Slavíkách bečí, že nedostal Slavíka. Kajo, kurde, nemáš jich doma dost? No, další titulek. Ruda z Ostravy se bude zítra 12.12. ženit na radnici. Že o tím nevím. No a další, co povím, tam najdete hodně. No, fajné to je, kurde, čum na to, dívej na to. Ale pojďme dál, děcka. Co tam máme dál? Jo, teďka se podíváme na tu Terezu Chlebičkovu, na tu našu mis, jo? Bo ona co? Normálně odletěla do Las Vegas, no, bojovat zase za Českou republiku, jo? A vzala si tam normálně kamošku Terezu Fajkslovou. Fajksovou. A babi normálně se budou snažit tam bojovat za ty české barvy. Takže, Teresko,
A druhá, Teresko, vypněte tam to Cosando Grande. A já vám říkám, jestli nedovezete, kurde, první místo, tak se, babi, ani nevracejte. Zdůř. Úřadující česká Miss Tereza Chlebovská je v současné době v Las Vegas, kde čeká na finále Miss Universe, které proběhne 19. prosince. Já se těším a na druhou stranu se bojím, protože přece jenom jedete do neznámého prostředí a bude tam obrovská konkurence asi 90 ostatních dívek, takže je to tak polovina a polovina, no. Sebou si vzala hodně make-upu, anglický slovník a šaty od Lukáše Lindera. Cítí se v nich jako carevna. Cítím se krásně. Musím říct, že všechny ty šaty se mi velmi líbí a každé z nich jsou přitom jiné, takže to se mi velmi líbí. Nelíbí se mi totiž stereotyp, takže se mi líbí, že opravdu jsou jiné každé. A nezapomněla ani slovní zásobu, i když anglická slovíčka bude potřebovat mnohem víc. Jako správná mis umí výborně cizí jazyky. Je pravda, že teď jsem začala číst anglickou knížku, abych se do toho trošku dostala a myslím si, že bych proto mohla dělat ještě trošku víc. Uvidíme, sama se na to zvědavá, ale budu se snažit samozřejmě. Myslím si, že se dorozumím a rozumím dobře a potom ta mluva to je trošku horší, ale tak snad to bude fajn. Takže nejdůležitější je se usmívat a snažit se skamarádit s kráskami celého světa. I když po vítězství Terezy Fajksové na Miss Earth, Tereza Chlebovská své šance moc nevidí. Já vím, že bys to neměl říkat, myslím si, že mé šance jsou minimální, nicméně budu se snažit podat tam co nejlepší výkon a být potom na konci se zase uspokojená. Jo, Tereska Chlebovská. Děkuju moc krát. Čumte na to? Ježišmarja. Čum normálně aj třešně ti tu dají. To je fajn. A žampionky. Ježiš, to bude dobré. Tak děcka, dobře. Tak já to půjdu sežerat, ale ještě než to sežeru, jo, tak vám musím říct, co bude naša poslední reportáž. Jo? Před chvílou byla ta Tereska, co letěla do Las Vegas, snad tam zajede kurde aj do toho, jak se tomu říká, na ty automaty, jednoruky bandita. Hodně štěstí, Teresko, ale teďka bacha. My jsme normálně po slavíkách odchytili toho synka šikovného, co má teďka vyholenou pravou půlku těch vlasů, Tomáša Klusa. On je slavnější než Goťák, než prezident Vašek Klausu, než normálně Bartošova naša nasavačka. To je synek, který tu teď udává směr. A bacha, děcka, on nám v reportáži prozradil, že všecko, co do tuté doby robil, robil špatně. Ty synku, kaj se vytratil ten humor, co si tu rozsevá? No, on prý chce jet do Tibetu. Ty, možná tam jeď na 7 roků, jak Brad Pitt, no. Takže Tomáš Klus a jeho úvahy o tom, jak to tu bude v republice včel robit. A já jdu sežrat to fajné masičko. Dobrou chuť. Ježišmarja. Nedám. Věčně rozesmátý, věčně vtipkující a věčně nad věcí. Tak se Tomáš Klus prezentoval dlouhou dobu, ale teď už bude všechno jinak. Mám pocit, že jsem zprvu nezvolil dobrou cestu k tomu, jak promlouvat k lidem, protože jsem je v těch písních, ve kterých jsem je zřejmě oslovil nejvíc, konec konců jsem za jednu z nich dostal i cenu, tak jsem je asi oslovil špatným způsobem, protože z nich vzbudila spíš další negaci. O tom, že Tom dokáže lidi oslovovat líp i podle své nové metody, není pochyb. Charisma mu nikdy nechybělo, ale teď jakoby postrádal šťastný úsměv a vtip. Mnoho lidí proto zajímá, čím ta změna proběhla. Slávou, politikou nebo věkem? Myslím si, že se něco mění ve mně. Nevím, jestli je to správný směr, ale rozhodně je mi v něm dobře. No a ještě jsou na snadě důsledky změny, které se už projeví na právě probíhajícím turné. Tomáš bude pravděpodobně víc zpívat o politice nebo o společnosti. Já bych asi chtěl začít promlouvat tak, že bych jim chtěl ukazovat, že to štěstí je, že se pro něj nemusí nikam chodit. Že je skutečně jenom v nás
a vlastně začínám u sebe. Já jsem začal být strašně šťastný člověk a hrozně rád bych to dokázal lidem, že ta cesta k tomu štěstí je velmi krátká a že vlastně to není ani žádná cesta, že to je jenom uvědomění si sebe. Tak, děcka, a to je všecko. Bohužel více se už do té bedny dneska, rozumíš, do těch celebrit, o tým malým českým písečku nevlezlo, jo? Nenatlačilo a už tam nic není. Ale čumte na Facebook, tam jsou úplně ganz nové videa. Napište nám, kurde, třeba koho byste chtěli příště vidět, jo? A dupněte nám tam like a to se mi líbí. A bacha, je tam exkluzivně pro všecky ze celebrit z Facebooka soutěž o 250 tisíc, jo? Tak se na to podívej, no. A já se těším zase příští týden v úterý na očku s Rudičkem celebrity. A ještě podívej, jo? Normálně speciální trik na konec. Celou tu slámku nacpu do nosu, jo? Čum na to. 3, 2, 1, teď. Svině, všetně mi to šlo, fakt, no. Tak příští týden, no. Sponzorem pořadu Celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image.